Až přiletíš mám Everest, tak si u mě velký frajer, kam. Bez motoru, ale. Musíš termice. Ale dobře jsem si tam drbnul ten spodek. Musím pak zkontrolovat volej, než odejdem. Připojím mě to. Jestli to přežijem. Tak kámo, čau, kdy jsme se neviděli. Čau. Jdem na to. Chceš? Povídej. Já filmu naší. A už po cestě nahoru jsem, vole, cítil, že je to fakt špatný. Fakt jo. No. Jako v čem? Může se posadu. Jo takhle. No tak to znám. Jo, to bude ono. Takže jsem se vydrápal nahoru. Úplně na vrchol toho kopce. Já jsem si úplně celý slíkl pro jistotu. To znám, ale. Nestojí, ne? Za mnou šla. Ještě jsem čekal, až se někde vyhoří medvě. Medvědíce, jo. Medvědíce. A za mnou šla Tereza, ne? Já jsem to na ní říkal. Nechoď sem, vole, nechoď sem. Co chceš vidět? Oblík. Tak to je dobrý příběh. To je dobrý příběh. Takhle to tady vypadá. Jedeme Mount Everest. 7300 metrů. A tamhle máme auto. Tamhle rana. To tady to není úplně pro nekamzíky. To vychytáme. Po 20. výstupu už to bude v něčem jiném. Tak odpoledne. Hraná. A už tam nevítej? Tamhle dole. Výhni. Tak jdeme, výhni. Jak to musí foukat, aby... To je naše nej... To je naše nejvyšší bod. Hraná. Jo, hraná. Nepřijde ti to jako trošku přehnaný cíl pro nás? Ne, to je jako rád, viď? Malá, ale to bude horší. To je pravda. Až přiletíš mám Everest, tak si u mě velký frajer, kam. Bez motoru, ale. Musíš termice. Nabil ses? Kdyby byla bouřka, bylo to železný. Jde se taky nabít, vole. Nabíjíme se. Dívá, to cítím. Už se nové postavil. Jsem nabitej! Rozběhni se a skoč, vole. 2012, Fosna Design, Fosna. Nadmořská. Takže rana. Tady jsme minule startovali. Ale já jsem neodstartoval. Tamhle je nějaký temelý, nebo co to je za sledu. A tamhle vzadu byli kámoši. Ještě jeden.